Ahoj, ahoj, tady Ariel a vítám vás u dnešního videa z Brawl Stars. A dneska si tady zahrajeme za Beu a za El Prima. Jo, takže jdeme na to nejdřív s Beu. Let's go. Jinak si chci vědět, že dlouho nevycházely videa a já jsem teď nekoukala na slunce, ale to jedno. Na Gamegrafu. Si chci mluvit, že dlouho nevycházelo videa, ale... Já jsem to neměla čas, tak on nechá si brát čas. To mě zrovna, když jsem chtěla použít ultimu, tak zase přímo, no jo, klasika. Nic novýho. Koník. Jsem se úplně zabrala do toho, co dělám, ale zapomněla jsem se hýbat, nevadí. Myslím, že jsem neprosil, že až týpal jsem zase. Ach jo. To je tak, když jenom to bravera sama má o životu, ale dobrý. Bo a ten druhej to tu docela krejou. Ona má málo životů, protože... No přímo, ale přímo, ale přímo. Díky bohu. Že jsem to zakrajovaj, tyjo. Zachraňovalo to tu. Jsem chtěla říct, že má málo životů, protože jsem ani ještě nehrála, takže... Jo, proto má málo životů a proto mi to je asi hodně. Prosím, prosím, prosím. Dobrý. Vítězství, juhu. Jo, máme první vítězství. A Bea se prej cítí jako královna včeliček. Nechceme play again. Tak jo, otevřeme nejdřív toto. Je, 50 koníků, super, to se hodí. Tak a co máme zde? Ale diamantíky ty se taky hodějí, super. Tak, no a... Já na Gamegrab mám ten, že jo. Jo, vyhrají si battle, tak jo, tak jdem na Gamegrab ještě dvakrát. Uvidíme, uvidíme, jestli se nám to povede i tentokrát. Jo, tak to za to mi to nestálo, ale nebá. Stane se. Dobrý, jsem chtěla říct krejo to tu a už jsem zase hřebla. Typický. No, tak to dopadá, když už si nemůžu nějak. Já jsem fakt taková kráva. Nebo to není, nebo jsem jenom fakt tak neschopná. Ty kokos, hej, tam někdo pořádně ne... Tam je někdo... Really? Dobře. Ach, jaj, no nevadí, jak se tady kryjou, schovávaj, ne? Hej, ty vole, já si dnes... Já si při tímhle hře snad ani nezahraju. Ne, já jsem nepřetila ten zmetek. No to jedno, máme jako... Máme 10 diamantů, ale neskyslí to prosím. Ne, u 10 je, děkuju. U 10 je, odskyslí to více. Je, tak to bylo dobrý. Tak to byl dobrý tým. Tak jo, vyhráli jsme druhou hru, jupí. A Bea má rank 2, super. Tak jo, dali jsme další hru, uvidíme, jestli tuhle vyhrajeme, 100% asi ne, to nevadí. Tak jdeme na to, nevím, s kým hraju, zase s tím stejným a jeden je změněný. OK.
Tak jo, a kurva tam je, to se neslyšel do toho elektrika. No, sakryš. Tam jsem chtěla říct, tam je Barbie, ale tak trošku jsem to nestihla, no. A tak tohle je slyšlý. Jupi, tak jo, vyhráli jsme to třetí. Tak jo, uděláme ještě dvě teda hry. Tady s Beou. Pak se vrhneme na El Prima. Pokony tabu. Dobře. Uvidíme. Tak, tady si někdo věří. Dobře, tam je něco, ty musíme prostě to první. Jsem dobrý hráč. Dneska to nějak jde oproti minulýmu. Nevadí, tak ještě jednou. Tak, a pak se hned vyměníme a půjdeme na jednu, dvě hry El Primo. A El Primo je vlastně na blízko, takže uvidíme. Ale na to si dám asi jiný event na El Primo, protože El Primo je na blízko a... Jaj, moje životy, jaj, moje životy, jaj, moje životy, moje životy, moje životy, dobrý, ale... Dobrý, já to dám. Tak nedám, no, nevadí, už jsem zase to umřela, ale... V pohodě. Náš tým vypadá, že je hodně schopnej. Dobrý, mám úplně. Takže je tam na ten týčení neskutnosti. Jsem to kráčit, že se ani neskutná. Ani nebo, nevyskutný. Nevyskutný.
Super. Juhu, exit. Bomba, dostávám teda, Tak co, budem tam mít něco? Máme. Konce tři boxy. Tak je tři boxy rovná se to, že můžem sakra něco dostat, tak je prosím, prosím. Něco dobrýho. Prosím jednou. Dobře, z toho jsme nic nedostali, nevadí, tak co tenhle? Dobře, taky nic. Tak taky nic. Hele, bacha, prej nic. Ty vole, to si děláš. Cože? Můžete mi někdo říct, jaká je šance, že dostanu tohodle bravera? No ty kokso, dobře. Tak to moment. Cože? OK. Tak to jsem nečekala. Upřímně jsem to nečekala. Takže... žádný El Primo nebude. Tímhle vám, teda s tímhle novým krásným braverem, neboli, jak se jmenuje, moment. Gale. Tady s Galem se s vámi rozloučím. Mějte se hezky. A u dalšího videa zase příště. Čus!